nic nevydrží věčně a máme zde i mostečky, které je potřeba v Úpici obnovit. Proto bylo dnešní jednání. Jedná se o most v ulici Na Můstku a ulici Národní. Oba mosty jsou hlavní spojnici jak pro běžnou, tak i pro těžkou nákladní dopravu. Vzhledem k tomu, že současný stav se již jeví jako neuspokojivý, bylo nutné přistoupit k jejich rekonstrukci. Za tímto účelem bylo 30. ledna 2019 jednáno s projektantem o opravě těchto mostů. Jakou práci dá připravit takovýto projekt? Je to takový běh na dlouhou trať. Samozřejmě začíná to tím, že musíme prozkoumat ten stávající objekt, v jakým je stavu, jakou péči v podstatě vyžaduje. Když zjistíme teda, že ten objekt, řekněme, už je pro dnešní provoz už ve stavu nevyhovující, musíme zahájit teda přípravné práce na rekonstrukci celého toho objektu, v tomto případě teda na kompletní přestavbě, na výměně nosné konstrukce třeba. Co kromě přípravy obnáší tato práce? Tak je to samozřejmě jednání jednak z úřady, je to jednání tady teda s investorem, kterým je tady v tomhle případě město, je to jednání se soukromými vlastníky, kterým vstupujeme třeba na pozemky, je to jakýsi komplexní projednání celé ty problematiky. Dokdy máte připravit tento projekt? Mělo by to dopadnout tak, že v průběhu letošního roku by bylo ideální, kdyby se získalo stavební povolení na ten objekt, aby v příštím roce se třeba mohlo realizovat. Proč jsme se do tohoto projektu pustili? Všichni asi víme, že mosty po Úpici nejsou v dobrém technickém stavu a tyto dva mosty jsou vlastně zásadní přístupovou komunikací pro Jutu a další podnikatele, kteří tam jezdí s těžkou technikou, takže je potřeba na těchto mostech zapracovat trošku i ve větším rozsahu, nežli jenom běžná údržba, která se provádí. Jakou nosnost mají tyto mosty? Určitě ta nosnost tam je teďka do nějakých 20 tun a předpokládáme, že po realizaci té opravy by se ta nosnost měla zvýšit tak, aby se tam dalo projet s plně naloženým kamionem. Předpokládáte, že se investičně na tom bude podílet jenom město? Po příslibu pana ředitele Juty, inženýra Hlavatého, doufáme, že alespoň v té ulici Národní nám Juta nějaký příspěvek na opravu dá. No, zatím most drží. Uvidíme, jak to bude po opravách. Pro Televizi S Jaroslav Jebousek.